Zdravím všechny, tady je Malfic, zde já vás vítám tentokrát u konečně plné hry Resident Evil Village. Pokud mě ještě neznáte, tak snad se vám bude můj komentář ke hře líbit, nicméně nebudeme to kecat, jdeme na to. Co se týče můj kanál není family friendly, chci být sám sebou a to je zatím vše, jde se na věc. Budeme to hrát asi na střední obtížnost, protože nevím, co mě tam čeká a nechci umřít asi na 3 rány nebo na 2, když vlastně kdo hitne, takže asi tak. Nebudem to tady tryhardit. Long ago, a young girl went with her mother to pick berries for her father, who was hard at work. But the forest greeted them with a dark, cold silence, the bushes empty. Yet determined to find the berries, the rascal broke free from mother's grasp and vanished into the trees. Mother's worried cries faded fast as the girl ran on, over vine and under branch, and into the forest deep. Feeling strange eyes upon her, the girl recalled mother's scary bedtime tales, and her throat became bone dry. Then the Bat Lord appeared. He greeted her warmly and bit his own wing. "Come, child, quench your thirst," he said. So she drank the thick, dark blood and smiled with joy. Passing through the graveyard, menacing storm clouds loomed, and the air turned bitingly cold. The girl was shivering in her thin clothes. Then a dark weaver appeared, and with a click of his fingers, crafted mist into a beautiful dress. "Come, child, warm yourself," he coaxed. So she clothed herself and smiled with joy. Across waters deep and ominous she went, hoping a boat she found would carry her home. But hunger's grip tightened and her heart grew heavy. Then the Fish King appeared and offered one of his many fins. "Come, child, eat your fill." So the girl ate and smiled with joy once more. Continuing on, she soon entered the forest's dark heart. Then an iron steed appeared, bearing a beautiful golden gear. The creature said nothing as the girl approached and snatched what she thought was another gift. The horse grew angry and summoned the other monsters. Terror filled the girl's heart as a wild wind rose around the beasts. Suddenly, a witch appeared, dark yet regal. No, chtěla víc, než si myslela, že dostane. "Gifts we gave, but more you took," she snarled. "So more in turn is due." In a blink, the girl was trapped inside a mirror. There. She's asleep. What is with the creepy story? She's only 6 months old. Woman at the store said it was traditional. A local tale. Besides, Rose doesn't seem to mind. Because she doesn't understand it. Thank God. We moved here so that she wouldn't have to deal with any of that, remember? There's nothing wrong with my memory. You're just being paranoid. It's not... Never mind. I'm sorry. But I'm not paranoid. I'm just cautious. Then, go cautiously take your daughter to bed. Takže máme pokračování z minulého dílu, takže tohle je Mia. Dobrý. Jsem jí málem nepoznal. It's okay, Rose. Your mother doesn't want to remember it. I can't blame her. Okay. Did you say something? Nothing. I'll put her down. Jasně. Putnu jí dolů. Nebojte se nic. Do kočárku asi těžko. Dobrý bývák. Oh boy. Jste... No tam asi nešoupnu, ne? Proč mi to tady dává otevřít? Pšt! They're there. It's like I said to your mom. That book's too scary for you. Jasi. Z toho nebojí. Tu? Oh boy. Nějaký Chanel tady. Yes, medicine, she's been on strict, co? Strict regiment ever since the incident. No jasný, furt to nerozdejchává pořád.
fancy. Oh boy. Almost there, honey. Co, čím on se živí, že mají takový household? Almost there. Takže jo, tady má klíp. Pojď mi. There you go, sweetheart. Don't you worry. I'll be right downstairs. Dad won't let those weird fairy tale monsters get you. Takže tady máme asi rozdílnou výchovu. No. Spíš pohádky na dobrou noc. Ej, co? Moje kompa. Pojď mi. Takže on se zmínil o tom incidentu, co se stalo před 3 lety teda. A ona se to ještě furt nějak tak nedostala. Což je pochopitelný, když to měla v sobě, že jo, nějakou tu. Co je tady? Gotta do a deep clean before Rose starts walking around. Mhm. Bys měl, brácho. Uklid to nahned. To jsou asi zprávy, to asi není nějak důležitý. Any family who are exposed to gas perished. No, celý to uzavřeli. No, všichni na to zapomněli skoro, no. Jasný. Nikdo ani neví, co se tam pořádně stalo, ne? Kromě vás. Na to, že sedmička má vlastně dva konce, že jo? A v jednom z nich můžeme já umřít, ale... honey. Is she okay? Sleeping like a baby. That smells good. What's that? Oh, hands off, mister. It's churba de legum. It's a local recipe. Wow, you've gone full native, haven't you? Local wine, too. But if you're gonna keep sulking all evening, maybe you shouldn't have any. You really have to stop worrying. It's just finding you in Louisiana, the pregnancy, Chris moving us here, military training, it all happened so fast, you know? Well, at least we're all together. You, me, Rose. Now, everything's gonna seriously, be- Seriously, think we can just forget about what happened in Louisiana? It happened so long ago. I don't understand why you are so- Mia, get down! Mia! Oh, you. Mia, oh God! Chris? What the hell? Sorry, Ethan. No! What? Why? Tak to jsem fakt nečekal teda. To bylo rychle. Go move! All clear. Rose? What the hell are you doing with my daughter? Package secure, sir. Package. I said get your hands off her! Ethan, no. Rose. Get him out. Nemám slov na tajce to. Hey Doc. Hello Mr. Winters. I've got your daughter's results back and I'd like you to come in to talk about them. How about next Thursday 4 o'clock? No problem. We'll be there. That was the doc. She'll see us next week. Hey now. Think positively, all right?
We talked about this. I know. We hardly talk about anything else. I keep telling you, it's not Rose that I'm worried about. Well, then what are you worried about? Look, she's gonna be fine. I just know it. What else matters? We matter, Ethan! You matter! You just won't. Mia, what are you talking about? Is there something you're not telling me? Come on, talk to me. Damn it. I have to take this. To nic nic neřeklo, to je jedno. Možná by bylo lepší v sedmičce, jo? Kdyby jsme jí nedali tu injekci. No už byla cvok v minulém dílu. Jesus. About damn time. What's your status? Is the package safe? What are you talking about? Where's Chris Redfield? And Rose? Who is this? This is a secure channel. You are not authorized to walk over. Fuck. Redfield je ten, co vlastně přiletěl na tom vrtulníku na začátku, že jo? Na konci sedmičky vás zachránit. Ten vlastně se zachránil tím vrtulníkem. Takže jsme asi měli nějakou nehodu. Počítám, že mě někam vezli. Eaton Winners. Oh boy. Kam pak to asi dojdem? Vidím sníh, takže bychom se blížili k tomu našemu demíčku, co jsme hráli. By odpovídalo. Ne, nebudu se koukat na ty zvuky, mi to pak připomíná Blair Witch, já se toho skéruju. No. Kurva. Krev je exposed, vole. A podle trailerů tady bude mít upíra. Jo. Wow. Ne, já tady nejsem, no. Jdu, brácho. Co? Zase ty havraní. Uboj. Co? Tohle pryč, dělej, běhej. Neser mi. To je jak nějaký budík, vole. Nemůžeš si tu baterku dát před sebe. Tu? Pojď mi nahned, brá. Tak proč kurva mojí dceři říkají package? Když jako taky bych se bál po tím, co si prošla Mia, tak jako to její dítě taky nemusí být úplně zcela v dobrém stavu, že jo? Tu máme. No tak se asi dneska neumijem, no. To mají dlouše stejně asi prohnilý. Jaký křundy, ne? Pen nahned. Čekaj, brácho, já tady hovno vidím, ty vole. Třeba se takhle vyspat z toho. Asi ne. Mi nedělej. To připíná malinko Outlast, ty vole. Hm.
Zase půjdem někam dolů. Česnek? Proti upírům? Tady to? Ne. Asi se nemůžu podívat víc, ne? Co to vůbec je? Jo. Nějaký symbol asi. No prdele. Co? Já tam nechci. Jako asi máme nahoře. Jdem to omrknout. Tak sousedí potřebují třeba trochu cukru, víš co, v pohodě. Nic se neděje. Nejdu za váma. Tu? Ej. Tu? Jo, to je liška. To prdele, nějaká infekce. What did all this? No, podle díry. Nevím, no, to je jak na hlavu. No, to byl nějaký ten, víš, co třeba Hagrid prošel, vole, já nevím. Climb over, tak jo. No, už aspoň nebudu furt dělat ten mezerníkové, co jsem dělal v dymíčku. Z toho odnaučím, jo. Where the hell am I? To je nádhera, ty vole. Tady dovnitř, ne? Hej, sousedé. Posralo si mi kamna. Hagrid mi prošel barákem, potřebuju helpy. A tady asi taky prošel. Jo, to je to, co jsem viděl tam na tomto. Není tohle tam Mother Miranda? Třeba? No asi těžko, to vypadá spíš nějaký oborce. Vidím jedno oko, to druhý je nějaký zapiplaný, že? To bylo asi jen ve spěchu tohle. Co? Tak jo. Co máme tady? Nějaký luty? Asi ne. Ty vole, tady je toho... Na to, že to je lineární příběhovka, je zatím pěkný, ty vole, kolik míst můžeš projít. Asi ne. What happened? No nevím, co se stalo, bráchu. Co je tady napsáno? Myslím home owner. Jo, jasný. Protože se ztratil ten majitel, tak to tady zavřeli prostě. No shit. Hello? Já se zatím jako docela skéru. Já nemám nůž, jo tady, Výborně. Hned, ty vole, to se mi nelíbí, že mi dali hned ten, vole. Some object can be broken. Did they just
run out of the house? Já si prostě najednou všichni disappear back. Nahned. S těma plechovkama. No. Tady asi nemůžu, co? Jo, tady, aha. Ty vole, do prděle! Who are you? Who sent you? Nobody. There was an accident down the road and... What's going on? Oh no. They're coming. Who is? What the hell was that? You have a gun? What? Please tell me you have a gun. No, why would I? Take it! Take it! Pena hned to nabil, ne? Hey, are you listening? Mě to trošku připomnělo. Dead body. Wait, there's more. Tag you. Jesus Christ. What the hell is wrong with this place? Prostě vylečné, no hned. Co? Co tam někdo hejbe? Vzadu. Počkej, bráku. Co? Chceš flikovat? Taky budu flikovat. No. Na hned! Boj. Nějaký ten? Tak jo, já chci domů. A už si náboje. Už se skéruju. Nějaký hrbičky, tajc to, jo. Květinky na hned. Open. Jo, teď si můžu vytvořit. No, jasně. Ne, už nechci. Takhle, tak. Počkej, munici si udělám jak. Akorát gunpowder, rusted scrap. OK. Kam teď? No, si tudy. Family forum. No, to, tak to na to použím. Pojďme se ještě podívat ještě jednou dovnitř. Co nám tady děda nechal? Co? Znává firma. Pojď mi. Zatím to je úžasný, ty vole, líbí se mi to jak svině. Ale já chci víc. Já chci vidět toho Hagrida. Tohle ne... To díru do zdi určitě neudělali, tady ty prdí. Koho proti ty díře? Tady to bylo prd. No. To asi ne. No to vypadá... No, taky ne. Pojďme pro mé podle cesty. No fucking way, man. Já tam tudy určitě nejdu, brácho. Hej, vysílačka, rychle pryč. Pojďme. Co je?
Nic, jo. Mě tady jebejtli, vole, normálně. Tak jo, tak to už je moc, ochu, tak já padám, jo? Tak čus. Takže si můžu zavírat takhle dveře. Ty jsi mošklivej, brácho. Zajdi si někam, jo? Voliči, pak se můžem seznámit, jo? Ty vole, vy jste mě ani nepozvali na skleníčko a už tady po mně běžíte, jo? Vole. Cípni, vole. Asi mám zdrhnout, ne? Někudy. Jo, ne. Výborně, chcípni. Co? Už dobrý? Jo. Jsme v klidu, jo? Jo, dobrý. Over. Uf. Se fakt báš, on něco udělat. On tady úplně v klidu, ne, bez těch prstů. Survivors? Okay. Louise's house, to je to, co jsme měli v demíčku. Určitě. Co? To už jsme byli, tam nic není. Asi půjdeme spíš doprava, ne? Jo. Tvoje hoši, ale klid. Jo, oni jsou tady takhle, nahoře. Co když se stane, když vystřelí, musíš jít do ten druhý asi, jo, co? Třeba když budu takhle pomalu, jo, prdele. Kurva! Dělej. Pojď. Pojď, dej mi to. Co tam je? Pojď. Ne. Co bude tu brokovnici? OK. Oh boy, fancy. Skákej, pojď. Kde jsem? Tady. Rychle. Oh, už jsem v klidu. Kolik mám? 2 náboje. Ty vole, já se fakt bojím toho zvuku do píči. Klidně. Ty vole, ty sráč. Rychle. Ne. A tady jsou nějaký dveře, jo. Do prdele. Au, sráči. Pojď mi. No, třeba když půjdem tady dole. Co? Nějaký ohřelej šíp? Tady to celý hoří. A to se možná mělo stát, že jo? Protože... Jak jinak? Musíme tam ještě jednou projít tudy. Počkej, kde tady mám mapu? Jo. Takže když půjdeme teď doprava... Tady je zavřený východ. Takže když půjdeme vlastně tudy. A teď tudy doprava. Jdi sráči. Ty vole, jako byste do mě už nekousali dost. Vole, počkej, já si chci dát tu lékárničku. Tak. Tady už jsme byli. No, ale nebojte se toho, jako už. Jo.
Rychle, nabito. Tak co? Počkej. Tak. Zavři to. Tady, v pohodě. Full of gunpowder. Jsem asi dostanu, že? Ty vole, já tady chcípnu, když to odstřelím. Tak ne. Co to je, kurva? Tak, běž. Ty krávo! Tak vy počkáte, víš, Joši? Tak, výborně. Běž do hajzlu! Co tady? Locked, tady to je zavřený. Tak já nevím, no, tak asi. Je mi money. Tebe takhle projdu, jo? To si nevšímej. Ty vole, kudy máme jít? Zase běžím zpátky, vole. To budu muset... Když je to tam zamčený, já fakt vůbec nevím, kudy mám jít, ty vole. Ty máš ránu. Teď se toho kurva nebojí, no. Skvělý. Ježiš, tady jsi to. Pojď mi. Pojď. Tak já už jsem se fakt bál, vole, kam mám jít, protože furt po mně šli, vole. Takže já si to tady určitě ještě prozkoumám, jako než půjdeme. Tady může být plno čusí lootu, že jo. My to tady probíhali, vole. No jasný. Tak co máme tady? Vole. Nic, tady už jsme byli, dobrý ne. No jo, už jdu. Aspoň nějaký ty náboje navíc. Můžu si vytvořit lékárničku. Další, výborně. Co tam máme? Jo, blokovnici jenom. Pecka. In life and in death, we give glory. Hello? You shouldn't be out here. It's not safe. What the hell? Hey, can you hear me? It's you, the child's father. Child? Hey, wait, do you mean Rose? Is she here? Rose, yes. She is in great danger. Since Mother Miranda brought her to the village, we have fallen into darkness. What are you talking about? The monsters? The castle bell heralds danger.
They're coming. To spíš odešli, jo, ale. Who's Mother Miranda? The bell tolls for us all. They're coming again. Už nechci. Rose is here? Pecka. Tak jdem za divotkou. Ne, jdem za svou dcerku. V tom demíčku jsem vůbec nevěděl, o čem mluvím. No a jinak každopádně tady to zapíchneme. Oni jsou v druhé části. Pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát like, komentovat a když tak zvažte i ten odběr. Pokud se vám líbí můj komentář. Jako sorry, že jsem tady moc nevěděl, kam chodit. Jo, tak improvizace trošku, že jo, je to nová hra, neznám to. Díky za pochopení a uvidíme se v druhé části, tak čus.